Myslím si, že dnešní zápas byl hodně napínavý. Pravděpodobně rozhodly 4 hry, kde sice trošku se štěstím, ale myslím si, že jsme tomu šli naproti, jsme byli lepší a v podstatě vedení 3-1 po 4 hrách bylo podle mě asi zasloužený a samozřejmě za stavu 3-1 už se potom líp hraje a bylo to asi rozhodnutý. Kdybych měl zhodnotit vlastně zápasy prvního a druhého kola Kompo Praha Extraligy, takže včerejší zápas v Liberci, tam jsme byli jasnými favority a já myslím, že jsme to potvrdili v takovém pohodovém tempu, jsme zvítězili 8-0, takže tam to byla spíš povinnost. Dnešní utkání proti posílenému družstvu Sokol Metro Praha Radotín jsme si byli vědomi, že nás čeká velice těžké utkání na začátek Extraligy. Samozřejmě výsledek 6-2, jsme všichni maximálně spokojeni. Já myslím, že celé družstvo odvedlo kvalitní práci, ty výkony byly opravdu velice dobrý. Jsem rád, že do týmu velice dobře zapadl Valerie Trasčenko, který jsem si sliboval, že bude velkou posilou a to naplnil. Myslím, že diváci dneska, všichni, kdo tady byli v hale, že mohli vidět nádherný badminton, bylo tady spoustu reprezentantů, hráčů, kteří byli na olympiádě, hráčů, kteří patří mezi evropskou to špičku a já myslím, že byl k dění velice dobrý badminton, který se všem musel líbit. Takže říkám, z našeho pohledu jsme maximálně spokojeni s výhrou 6-2 na úvod sezóny proti jednomu z aspirantů na titul a nyní nás čeká do prosince mezera, kterou vyplníme turnajem jednotlivců a já věřím, že se všichni kvalitně připravíme na ty prosincové kola, kde nás čeká 1. a 2. prosince zápas proti Astře a proti Superstars Most a potom samozřejmě očekávaný duel proti Hnicím, takže já věřím, že budeme na tyto duely kvalitně připraveni.